Kdo tam je? A co jsi udělal s mojí přítelkyní? Už nepíše, kámo. Oh shit! Co teď? Zdarec ranec, dámy a páni, vítám vás Petrolej Games. Dneska tady máme další hororový zákuseček od našeho herního tvůrce jménem Rafael Braza, neboli 616 Games. A dnešní game nese název SMS, neboli Short Message něco, nevím, to jedno esko nechám na vás, ať doplníte. Fakt si to nepamatuju. Každopádně je to hororovka, ve které se budou nejspíše řezat hlavy, prsty, trupy, ruky, penisy, vajíca, všecko dokopy. Pojďme na to! Já ti říkám, že Rafaelo má nejlepší herní soundtracky, kámo. Já se tady vždycky vlním u toho. No, náš domeček, tak většinou to bývá, začíná to v nějakém domečku, avšak hrajeme zase za úplně někoho jiného, je to zase úplně jinačí hra od 616 a máme tady nějaké nové postavičky. Slečna modrohlavá, čo kuká na televizor, ale zdá se, že filmáru skončilo, slečno, mám to přetočit? Nebo co se ti nepáčí, Katie, moje lásko, budu muset jít, už je pozdě, jasně miláčku. Miluji čas, strávený s tebou. Jak se pěkně směje. Má radost. Ale ten film byl hrozný. Ale samozřejmě čas strávený s tebou taky miluji. Jestli chceš, můžeš tady spát dneska večer. Zítra bych tě hodil domů. Ha! Už zkoušá! No jo, ten na to nečeká. Ty jsi mi ale dobrý neposeda. Dobrý pokus, zlato, ale rodiče by mě zajebali. Budu muset jít. OK. Dávej na sebe pozor. Neměj obavy, můj barák je tady dole ulici, až budu doma, tak ti napíšu message. I love you, baby. Zmiz už! Ať si můžu vyhonit candáta. Když už, vole, se tady nevydařil tenhle šukmástr. Televizu vypnu, kazetu nechám přehrávat, či nebudu ani vracat, když to stálo za ovno ten film. To by si stejně nikdo nechtěl půjčit z té videopůjčovny. Tak co mi? Přemáchneme se tady trošku. Hodíme kako, nejde nic. Krásný barák. No, tady jsme spolu mohli pěkně lenošit. Dívat se z okna. O, už přišla SMSka, tak rychle. Katie, jo, tady jsme se domluvali na ten film, jestli se dneska podíváme. A už nám odepisuje, že jí chybíme. Katie, teďka si odešla. Katie? Ne, ta je zaneprázdněná. Už nám to tady začíná smrdět. Kdo tam je? A co jsi udělal s mojí přítelkyní? Už nepíše, kámo. Oh shit! A je to! Naše stará svázaná do kozelce. Dělá kotrmelce. Prosím tě, neubližuji, co ode mě chceš? Nechci ublížit, ale potřebuju od tebe nějaké věci. Udělám cokoliv, co chceš, ale hlavně nic nedělej, Katie. Tyba, takže jako nemám zavolat třeba Benga? Je tam vytočené nějaké čísilko a je to úplně random. Sakra, nemůžu ji nechat, aby něco udělal. Udělám to, co ode mě chce. No tak to jsou zvědaví, co si na nás vymyslí za habaďůru. No nic, provětráme se trošku, nadechneme se čerstvého vzduchu. Když jsme v takové svízelné situaci. Venku ani noha, policajti kdyby jeli náhodou kolem, ani hovno. Nemáme šanci se nikomu, vole, dovolat pomoci. Poslal jsem prostitutku do tvého domu. Chci, abys jí zabil. Co? Zabít? Proč? Neptej se, ve tvé garáži je nějaký dárek, který ti pomůže. Zbláznil. Lepící pásky. No tady cosi, lopata, rýč, axe, axe efekt. Je to sekira, vole, takže co si tady máme zahrát na nějakého kratose, nebo jak se to jmenovalo, vole, ta postava z té hry.
Dobrý den. Co to máš na té hlavě, kurva? Chtěl bys si užít, zlato? O ano, chci zažít hodně srandy. 305 na hodinu! To se o to, že běž do prdele, tolik nemám u sebe, ani na účtu. Ale garantuju ti, že to bude stát za to. A jo, tak to. To berem! Prosím, paní! Tady! Nebo tam, já nevím. Běž. Dneska už tady byla jedna taková modrohlava, ta se k tomu moc nehlásila. Takže doufám, že si užijem. Co nebudeš vyslékat? Odložte si! Tady si odložte, klidně. No a co teď? Počkej, však axe efekt už mám? Jo, už to tasí ven, oh. Okej, okay, potřebuji to udělat, come on. Já nevím, že bych si dal ještě pribíňáček, vole, nebo nějaký lakrumáček předtím, aby se měl víc síly, já nevím! Bojím se! No, dobrý. Tak jo, let's go! Co to, co? Pardon, pane bože, odpust mi! Absolutely disgusting! Měl bych se možná zbavit té sekery. Kov to kurva někam tady za to auto, aby to policajti nenašli. Co teď? Jsem to udělal! Jsem vrahoun! Už píše. Už píše, kámo. Udělal si ze sebe dobrého psychopata? Ty víš, jak používat sekírku? Udělal jsem, co si chtěl, prosím. Vypust moji starou slečnu. Potřebuju, abys udělal ještě více věcí pro mě. Zabil jsem člověka, co dalšího ještě po mně chceš? Teďka bys to měl uklidit, ten bordel, co jsi tam nadělal. A potom ti dám další message. Kurva, musím nějak spakovat to tělo. No. Jak to chceš provést, kámo? Půlka baráku je zašalovaného. Semka už babka nedojde, vole, na večeru, ty šuline. Podívej se na to. No nic, vezmeme tu klasickou hororovou pomůcku, což je americká černá páska a spakujeme to topořivé těleso krvavé. Je to tam? Kam to vyvezem? Kdo tu zvoní? Haló? Kdo tady? Si hraje na zvonko hru? Který pacholek? Další SMS. Dobrá práce. Pokud to bude takhle pokračovat, tvoje slečna zůstane naživu. Co dalšího po mně chceš, prosím? Udělám všechno, co chceš. Jsme hodně zoufalí už. Nastup do svého vanu a val na cintorin, rychle. Cintorin, jsi blázen! Ale potřebuji zachránit svůj girlfriend. Žádnou už další nenajdu. V životě. Tak jedem. Moje první a poslední šance. Ohoho! Tak toto je hodně hutné. Ty kakát. Vypadá dobře. Krkavec! Krkavčí rodina! Mají sůva z nudlí tady na nás hůká. No a co mi tady velice? Napsal nám ještě něco, nic. A tady je nějaká díra. Olana, já snad tam neleží už naše stará. Co ode mě chceš teď? Vezni to tělo z vanu a plejsni ho do toho otevřeného hrobu. Takže on prostě jednoduše jenom chtěl, aby jsme zajebali nějakou prostitutku, zakopali ju. A to je všechno. Určitě se teďka vrátí s naší slečnou, nechá nás jít. Podívej se, už kolem toho létají muchy. A to je teprve mrtvé tak 10 minut, kámo. Doufám, že po mně nebude chtět, aby jsem se do toho hrobu třeba ještě vysral. Teď se mě nechce totiž. Tak šuprem to tam, tu mumiu. To nejde. A už. Dobrý. Co? Jo, aha. No pojďme pohřbení zaživa challenge udělat. Mám to tak jako tak nechat ležet? Takhle ležérně? Asi jo. Díky za pomoc. Udělal jsem, co jsi chtěl. Teďka nech moji starou jít. Je mi to líto, ale nemůžu vás nechat jít.
Ty syne kurvy, sliboval jsi. Vlk taky sliboval, nebo kdo to? Ten se toho nasliboval v těch pohádkách. A pak sežral, vole, červenou karkulku a i tu babku plesnivou. Co teď? Dribile! Co? Co? Co to máš za škrabošku? Sorry, chance. Musel jsem to udělat, už je to skoro hotovo. Ztratil jsem svoji slečnu před rokem. Byla krásná a tak mladá. A myslel jsem, že už ji nikdy neuvidím. Snažil jsem se několikrát o sebezavraždění. A teď jsem zjistil, jak ji získat zpět a tvoje stará bude dobrá pomůcka. Našel jsem nějaký rituál, který přemístí její mrtvé... No jasný, prostě, že potřebuje jedno mrtvé tělo a druhé živé, což je naše stará, aby se do ní převtělila jeho mladá, vole, nevím, co takového. Máme se odplížit? Máme se odplížit? No to se nás vůbec nevšimne, že se plazíme pryč. Nic, bráško, pokračuj! S vyvoláváním rituálním. Ty mám lasu. No pitel od křupek na té hlavě. A je to. Co teď? Co? Já! Yeah! Tak pojď! Půjdeš pod kytky, ty všiváku. No ale řeš to do něj, už mu steče spod paží. Come on, už je nějaký nabušený, nějaký Zeus pojebaný. Z něho létají hromy blesky. To je vole strhující soboj víc než v God of War, ty vole, s nějakým bossem. Táhni už do prdele. Máme hotovo, bereme naši starou pěkně domů. Jen pojď malička. Takže přece dneska u mě bude spat. Na konci bude plot twist a bude to o tom, že já jsem se domluvil s tím vrahounem, aby u mě na konci mohla přespat a já jsem z toho vyšel jako vítěz a hrdina. No jo, já jsem vykutálený masturbant. A jsme doma. Tady si tě pěkně odložím. Je tady trošku krvi, ale to si nevšímej. To tady jsem dělal kapra na Vánoce, tak jsem to tady trošku ostříkal krví, no, když jsem ho zabíjel. No, a dívej se. Chillujeme hezky. Akorát vypadá, že už se teda neprobudí. Olana. Katie, zlato, co to děláš? Katie? Ne, ta už tady není. Já miluju ty obíty, kámo. No, tak to vypadá, že jsme to bohužel nestihli včas. Co se dá dělat, stává se i v lepších rodinách. Každopádně, pokud se video líbilo, dejte palec nahoru, napište koment, dejte členství pro bonusová videa nebo předběžný přístup či pozdravy. My se uvidíme u dalšího videa, sledujte můj Instagram, brzyčko začíná Fast and Furious Tour 2023, kde budeme objíždět nějaké města a všechno to streamovat na Twitchi. Kurva, a už se nám zrovna vyplaj foťák, což značí, že mám jít do piči. Takže čus, kundus, ahoj!